To je člověče něco asi mezi Grigorym a jak se jmenuje, Strejček? Tak já jsem si řekl, že by bylo fajn, kdybych jako se trochu roztrénoval na tebe, tak jsem si včera dal půlku morugy. No. Dobrá příprava, cením, luxus. Děkuju. To je ona. To bude zlo. To je ona. Už přichází. Jako moc lidem jsem to neřekl, jsi vlastně první, komu veřejně říkám tuhle informaci. Tohle už začíná, no, trochu. Třeba nějaký debilní youtuber. Koho bys tak doporučil? Já ho teď nechci urazit, jako. Někdo to začal brát, takže ty jsi Egypťan, předtím jsi byl Ital a teď jsi Turek. Ty máš dokonce i stejnou úchylku jako já.